Post. What's him? Stajíš doprava! Tam teda mám soukrom. No. No abys viděl na souseda tady a na Rumana. Tak tady mám zůstat? No ještě tam na stůl musíš říkat. Stajíš ho vyhrál. Pando, posun to! Posun se, Pando! Boku a por! Stajíš doprava! Stajíš doprava, Jolo! Výbore! Na tebe! Na napce, hoši. Tak šala ty běhat, tam nemůžeš. Ježi, dojít. Neviděl jsem ho. Je tam moc, tam jsou chlapi, tam moc přivézí. O. Uša! Říkali podvrška. Říkali podvrškama. Sedni. Drž. Drž, tak je hodná. Drž. Pust. Ke mně. Sedni. Mám vovánku. To je lesačka, ty vole. Lesačka. Pičo, psa říct. To se jako ušla. Jak dají svině ho? Smoků.